Líbr Herr Meštrovič, nedovedete si představit, jak je mi líto, že mezi vámi a mým mužem došlo k tomu nepříjemnému nedorozumění. Lze to opravdu vysvětlit jen tím, že portrét dopadl úplně jinak, než si můj muž představoval. On by měl raději hlavu, která by nebyla tak velká. A mohl by si ji postavit u sebe na pracovní stůl. Teď se ale v malých místnostech našeho bytu nedá dost dobře umístit. Píši vám tento dopis jen, abych vás ujistila, jak moc mě to všechno rmoutí. Besten Griste, Růžena Chvoščinská. Líbr Herr Meštrovič, právě jsem dostala váš přátelský a milý dopis, který nemohu nechat bez odpovědi, i když je to pro mě těžké. Ať jste napsal Wir uns nicht verstehen, mohu vám odpovědět z mé strany, že vás a vaše umění chápu možná hlouběji a opravdověji než mnozí kritici. Es ist wahr, to je pravda. Pište, byte. R. Chvoščinská. Caro amico, drahý příteli, vaše pohlednice z Paříže mě zastihla ve Švýcarsku, kde se léčím s vážným plicním onemocněním. Je hrozné potkat smrt v půli cesty. Když mě sem polomrtvou vezli, viděla jsem vás na nádraží v Montreux, kde náš vlak stavěl. Byla jsem příliš slabá, abych se mohla pohnout a zavolat vás. Přitiskla jsem ruku na zavřené okno vagónu, ale vy jste se tím směrem nepodíval. Růžena Chvoščinská. Liebe Freundin, odpusťte, ale až dnes vám mohu poděkovat za krásné přijetí před 6 dny ve vašem hotelu. Hned jak jsem přijel do Bernu, tedy už ten večer, jsem musel ulehnout z 40 stupňů horečky. Nyní díky bohu je mi lépe. Pravda, ještě musím zůstat v posteli, ale nejtěžší chvíle už mám za sebou. Ovšem nemějte žádné obavy a raději mi napište. Besten Grisse, váš Meštrovič. Když mi Masaryk seděl modelem, tak jsme rozmlouvali, aby se nenudil.
vyčítal srbským politikům, jakým způsobem přijali ve 21. roku ústavu a že se nedrželi Korfské deklarace. Starý neměl rád ministerského předsedu Pašiče ani chorvatského vůdce opozice Radiče. Já jsem se ho snažil přesvědčit, že situace u nás je komplikovanější, na což mi on ostře odvětil. Říkal jsem vám, pane Meštrovič, že nevěřím, že to půjde tak snadno, ale že jste měli začít nejdříve s konfederací a dualismem mezi Záhřebem a Bělehradem. Z rozhovoru i z fyzionomie, kterou jsem pozoroval, když jsem ho modeloval, byl cítit jeho určitý realismus. Byl to fanatik, co měl rád lidi, ale pořád fanatik se slovanskou tvrdohlavostí. On jí vpravdě skrotil a uměl jí ovládat, ale byla cítit v jeho podvědomí. Měl v sobě něco suše doktrinárního, jako nějaký zaťatý protestantský pastor, ale vždy se snažil, aby byl zcela liberální. Jakkoliv měl starý slovanskou duši a srdce, byl intelektuálně realistou a toho se držel. To bylo znát i tehdy, když byla řeč o ruských, ba dokonce o českých spisovatelích. On neuznával črty, které považujeme za specificky slovanské. Doslova utíkal od všeho mystického či metafyzického, jako od nějakého nemocného snění. Po této návštěvě jsem Masaryka viděl ještě dvakrát. Měl tehdy na sobě jednoduchý civilní oblek a na hlavě měkký, trochu pomuchlaný klobouk. A velmi se smál tomu, když jsem se ho žertem zeptal, jestli je to ten samý klobouk, který nosil za války v emigraci. Na to mi řekl, že si na parádu moc nepotrpí. A proč by taky měl, když je prezidentem malé občanské republiky?